To je průměrný muž. A tam vzadu je průměrná žena. Ne vy jste podprůměrná. Obsedadlo, ta je průměrná. Nejkrásnější najdete tam, kde krev teče skutečně a kde o mamuta se bojuje napřímo a natvrdo. Sej mi ho! Rozsekej mu trošku! Nasou mu oko! Vyraž mu mozek! Urvi mu koule! Zabij ho! Chci vidět. Muži dešifrují signály jinak než ženy a naopak. Tak tedy, pantomima, jeden ukazuje, co druhý hádá. Rohoška. Kolíček. Dráček. Rakev. Já si vyčistila zuby, uklidila, uvařila, vyřídila 5 telefonů, dokonale se nalíčila a on za celou tu dobu byl pouze schopen tupě točit kartáčkem ve vlažném rytmu tekoucí vody a přitom se celý kymácel proti směru pohybu kartáčku. Že má něco neobvyklého na sobě. Všiml jsi na mě něčeho? Sluší ti to. Taky, že zašeptá, kdyby se poráz